Vím tady spoustu známých tváří, spoustu talentovaných budoucích fotbalistů, doufám, a vás opět malých rodičů a maminek a babiček. Já bych říct, než přijdeme k oficializám, že si nesmírně vážíme toho, že podporujete náš klub, díky je to spoustu nadšení a bez vaší pomoci, bez všech rodičů a babiček a přátel, tyhle ty děti školky povolovat. Aby ho mohli hrát, tak samozřejmě se snažíme vytvářet nějaké podmínky, je do další kamínek, do další mozaiky, to znamená po výstavbě tribuny, zázemí. Přišli s umělou plochou, jsme přišli s tomu k tomu, že jsme zrekonstruovali brány. Takovou třešničkou na dortu věřím, že bude dostavba tribuny, aby pro to pohodlí fotbalistů, diváků, a samozřejmě svého zázemí bylo to co nejlepší. Velký díky patří městu Domažlice, panu starostovi Tomášovi Machovi, který vždycky sportovce a všechny aktivity podpořil, patří nás řeží všem spolupracovníkům z fotbalu, kteří nikdy neustávali v nadšení toho, jak jsme to věci dokázali. Takže tím malým a tím velkým přeju, aby tady spoustu gólů a měli spoustu radosti z fotbalu. A tu se dám slovo panu starostovi. Ano, děkuju. Já bych si dovolil popřát všem malým fotbalistům, aby se na tom hřišti jim dobře hrálo a aby jednou v budoucnu na něm mohli hrát něco naši první nebo možná tu nejvyšší. Hřiště už na rozměrama to splňuje, ale jak je vidět, ještě mnoho práce na straně čeká. Je potřeba dokončit i ostatní bloky do tribunu. Financovalo to hřiště i ministerstvo školství a kultury, školství a mládeže a snad nějaký na večer sklopili paní prezidentní kraj a také město Domažlice a přejeme se všichni, aby se vám všem tady dobře trávil čas a děti dospělí, aby si užili sportování a měli takovou radost jako my. Ať se vám všem daří a hřiště zaslouží fotbalu všem prospěchu. Děkujeme panu starostovi za pěkná slova a já bych poprosil současné pány k přestřižení pásky a zahájení provozu tohoto našeho pěkného hřiště stadionu Střelnice. To není mléko. Děkujeme panu starostovi, prezidentovi klubu a místo prezidentovi Pilorivárovi za přestřižení pásky a zahájení provozu na městském stadionu Střelnice. Uděláme jednu společnou fotografii, jo? Ještě moc vás teď, hele. Uděláme. Vaši, pojďte taky. Koriguj si to, jo? To je moc ty kolena, ne? Co nejblíž k sobě, pojď taky co nejblíž k sobě ještě. Pojďte ještě strašně.